Já jsem Georgia, je mi 21, mám ráda cestování a věnuji se politice a boji za lidská práva. O DOFE jsem se dozvěděla vlastně přes známou, která DOFE dělala a já jsem si řekla, hej, to vypadá zajímavě, proč to taky neskusit, a v momentě, kdy jsem byla dotázaná, jakou úroveň si mám vybrat, tak jsem řekla, no já jsem ambiciozní, tak samozřejmě prostě tu zlatou, že jo. A tu zlatou úroveň jsem taky dodělala úspěšně. V rámci pohybu jsem si vybrala běhání, protože ráda běhám a ráda sportuji, nicméně nejsem úplně sportovně nadaná a běhání je velmi jednoduché, dokáže to v podstatě každý a už dřív jsem to i dělala. Samozřejmě mojí asi největší překážkou bylo, že nejsem úplně zvyklá podávat velké výkony, spíš sportuji velmi rekreačně, takže jsem musela vydat ze sebe poměrně dost energie, abych dokázala dosáhnout toho požadovaného výkonu. Jako cíl jsem si stanovila uběhnout 10 km za hodinu a toho cíle jsem vlastně skoro dosáhla, uběhla jsem to za hodinu a 10 minut. U dovednosti jsem si jako cíl stanovila napsat velký investigativní článek. Zkoumala jsem jednu místní kauzu přeprodávání jednoho kusu pozemků po dobu asi 20 let, jak se to různě tak jako měnila ten vývoj té kauzy. Ten článek jsem pak skutečně napsala, zabral mi opravdu hodně času, zkoumala jsem velmi důkladně a bylo to i pak pochváleno, že je to jako velmi dobrá práce. A dovednost byla psaní článků obecně, jakoby novinařina. Psala jsem blog o změně pohlaví, následně jsem psala taky pro studentské listy, většinou to byla mediální a finanční gramotnost. Taky jsem psala články historické, například jsem připomínala druhou světovou válku a Zlatou Budu sicilskou, a taky jsem psala i různé komentáře na aktuální dění. V oblasti dobrovolnictví jsem si vybrala projekt Zastavme šikanu, který jsem založila z toho důvodu, že si myslím, že se o šikaně málo mluví. Přišlo mi vhodné vytvořit nějaké výukové materiály, které by si daly použít, tak jsme je spolu s pár kamarády začali vytvářet. Ten projekt jsem vlastně začala veškerou administrativu, organizaci práce a občas nějaké přednášky pro veřejnost. Důvod, proč jsem ten projekt založila, bylo, že se šikanou mám osobní zkušenost a znám spoustu lidí, kteří si touto zkušeností prošli, a proto si myslím, že je moc důležité o tom mluvit. Na expedici jsme vyrazili do Moravskoslezských Beskyd nedaleko Valašského Meziříčí. Měli jsme za cíl ujít trasu z Valašského Meziříčí do Frenštátu pod Radhoštěm a sbírali jsme u toho odpadky. Největší zážitek bylo asi společné chvíle strávené s tou úžasnou partou, kterou jsme tam měli. DOFE jako celek mi dalo poměrně širokou škálu jako dovedností, které jsem si mohla zlepšit díky tomu. Řekla bych, že to dost pomohlo mému zdraví, díky tomu pravidelnému běhání. Taky bych řekla, že mi to dalo ty skvělý lidi, který jsem poznala na té expedici. To je asi jako největší dar z celého DOFE. DOFE bych určitě doporučila komukoliv, protože je to skvělá zkušenost. Můžete poznat nový lidi, můžete případně, pokud to budou lidi z vaší školy, tak si s nimi můžete utužit přátelství, můžete se naučit spoustu nových věcí, můžete sledovat, jakým způsobem jste vlastně postupovali v těch činnostech, které jste si vybrali. A samozřejmě asi jako to nejlepší je, že potom za to jste všechno odměněni zlatou medailí. To je jako nejlepší věc na tom asi.